Tak čau, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u další parkour mapy. Tahle mapa se jmenuje Creeper's Revenge a poslal mě ji fanoušek na e-mail, doporučil mě ji teda, neposlal mi to přímo autor, ale říkal, že tady tu mapu zkusíme zahrát, že to je play tak na 4 hodiny hraní, tak uvidíme. Jinak dneska máme 8. února, neděli a je 3:30 odpoledne. To je to asi 3/4 hodinkou jsme dohráli ten parkour school, tu druhou část. Čas si pouštím stopky. Takže mám trošku jaký 20 fps, tak jsem to bude dobrý. Takže pravidla, takže hraj na peaceful, neníž bloky ani je nepokádej, mapa je pro dva hráče. Nečítuj, nepodváděj, nehekuj, neteleportovat se, jen v nejnutnějších případech, slyšíš? Sbírej gold nuggety, jsou to body. Autoři Kuba a Kostka CZ. YouTube Kubův Minecraft LP CZ Kostka. Bav se. To je reklama. Tato mapa je parkour. Mapa Creeper's Revenge. Co jsi to udělal? Jo, to jsou taky nové věci. Jo, kudáka. Kde jsi zabral? Tam byla čestka. Jo. Tady nic není, to je jedno. Tak jdem. Jo, stopky běží. Pokud jste dva, tak se rozdělte, tak kam jdeš? Vyber si. No to je asi. Tak jo, tak já jdu tady. Hej, ty jsi zaznal tady ty blbý kostky hnědý. No, už jsem spadnul. Akorát, že mám lagy. Jo. Já to taky trošku. Ale jako ve hře lagy. No je. Říká, jsem ti to včera psal, že to je docela náročná mapa. No, tak to jsou hlavně ty glowstony. No jo, zase zikýra ty jeho glowstony. Já jsem zase spadnul. Čekaj, mám to raz mal na server, že nám to zalogovalo celý server. Jo. Já už tady skáču na stony. Jsme na oce stony. Mám tady čestku. Jo. No jo. Můžeš jít i tudy. To ne. Ale. Tady to. No já tam neskočím. Já nás... Ty já se ani obrazit nemůžu. Káda, ještě tak o to za chvilku přijdu, já už jsem tady nad tím vchodem, jak jsme přišli. Tak. Ne. To byl žebřík, nebo? No, rebríky to jsou. No. Já nemůžu skočit tady na ten blbej slab. Se stěžuje, mám lagy. A já myslím, že já ne, já mám 20 fps jako. Tak nechci vodit moje peska. Kolik? 8. Teraz 10. Takže klid. Já mám občas lagy i jako server, že mě to třeba chvilku trvá, než mě to portne. No, tak to já nie. No. Tak lebo jsem host. Já teďka vidím, že máš jednu čárku, když dám tabulátor. Já vidím, že mám... Já mám pohlmatý dvě. Já. Já jsem si to já u sebe se... vidím plný. Jo, Sertor, skončil jsem to. Jak to jsi dneska dělal dopoledne? Já. Byl jsem von. Já. Jsme hráli hokej. A jak to dopadlo? A checkpoint. Myslím, že jsme se nakonec sázali do sněhu. Ne. Hej, voda mě schodila. Já tady mám checkpoint, docela mě tady štve. Ne. To tě schodil. Tak už spadnu zase. Herobrine tu je. Herobrine bychom mohli vyzkoušet. No a ty už jsi tam, jo. Vím o tom. Ty jsi ještě len tam. Já mám lagy.
jsem udělal. Takže to mám šestku. Či čestku, pačku, voda. Jo, máš mi možná. A ah, checkpoint tam máš taky. Tak a... já mám setku. Tak jsem chtěl říct, jak to skočíš na ten žebřík, když tam budeš mít tu vodu. Ne, já mám vodu. Já tady teďka skáču na... Ne, tady jsem neskočil na sebe a teďka tady budu skákat po mřížách, ne? To snad ne. Jo, jo, skočil jsem to. Ne, já jsem neskočil. Ne. Kde jsem? Ne, já jsem ještě tady. To ne. Ne, s tou vodou to nejde. Však to můžeš udělat? Vypni vodu, skoč na žebřík, běž na blok a pak tu vodu znova pust. No, věděl bych, jsem rád, že já na ten žebřík neskočím. Má 30 FPS, 30 FPS, by mi stačilo. Ne, já se ani rozběhnu, nepomážem. Z toho sousendu nejde. A já už jsem se tě ptal, ale ve videu to ještě není, tak... Ten komentář od... Pardon, teď si nepamatuju jméno, ale ten člověk bude vědět, jak u toho parkoursku, jak nám psal, že jsme měli začít hrát s Jirkou nebo s Minecraft Ostravský, ten parkour, aby jsme se trošku víc... aby jsme měli trošku větší podporu. Co si o tom myslíš? No, tak já si myslím, že je to dobrý nápad on realizovat to. Jo? Tak je to jako skoro doskáčem než ty? Tak to neskoro. Já jsem si... takže musím si dát kreativu, nebo jsem si... Co jsi? Dá jsi tam set home dolů? Tu set home? Ne! Já to nezbočím. Ďaleko. Z toho se nejde rozbehnout. Yes. Jsem čekal, že se na tu fintu přijdeš. Ne, já vždycky z toho potu zkouznu. Ne, já jsem... Avat. A zase má to zlé parko. Ne. Dále trochu. Tak. Tak já už se tady běžím k druhému svýmu checkpointu. Ty už seš u dveří. Už to máš kratší. No to radši ne. No já tam nedojdem. S těmi lagami. Já to zkusím, pak když tak třeba zkusím. Portnou, ty si sám dostanu. No dobré, jsem tam. Jo, tak čekej. Ne, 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 ne. Co pak? Au. Nic. To budu střílet čipy. Tak, tam tu. Na. Já už vím, co se děje. A... Já jsem to. Oh, ne, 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 že jsem mohli. Tak tady se ponervujem. A ne, počkej, to půjde. Půjde, sleduj. Ne, to se mě znám. Ne, to půjde. Získá jako po těch hranách úplně. S takými lagami. No. Kde jsi? Já mám to věc, já tam jsem. No a přežili. No já to neskočím. Paf, paf, paf. Dobrý.
Můžu si dát fire resistance. Jestli chceš. Počkej, já jenom za chvilku, já tady jenom teďka půjdu s něčím pomoct. Já jsem za chvilku tady. Já jsem tady. Skáču. Tak já jsem už tam preskákal. Sek. Mal jsem tu fire resistance. Jo. Kolikrát jsem spadl? Kolikrát? Nevím. No, dost velikrát. Počkej. Já už tady zase skáču těch plotů, tak máme. Teraz poslední skok musím dát. Yes. Dáš to? Ale keď také lagy mám. Počkej, ty pokračuješ bez mě, já myslím, že mě čekáš. Máš to se ještě rozklepa. Vyhodím ty šípy. Je to Alpha Resistance 2. No. A je zlaté jabko. Taky ti chodím dole. Tak počkej, já tam ještě nejsem, mě zbývá poslední skok u té lávy před postelí. Protože to bylo v čestce 2. Alpha Resistance, 64 kuky a zlaté jabka. Jo. Jo, co jsem měl, tak jsem ztratil, že jsem umřel v lávě. Jsem neskočil poslední skok. Jo, jsem u checkpointu. Ojojoj. Ty už jsi nahoře. No já jsem hovoril, že poslední skok, že jsem dal, tu máš. Něco tam dohodím. Neházej to. To je fire resistance, to neshorí. Kolikrát tady spadnu? Tak dal jsem si set home. No tak počkej. Ne. Tak je to ještě chvilku trvá, počkej, já to dělám jednoduše. Sedíme v PS. Dát to chce skill. A když zapozerám teraz hore, to mám mají přes 20. Tak já mám set home. Gamebot 2. Víš, co bychom mohli, ano? Nevím. Ten Skyblock, co jsme minulé nedohrali, co jsme si tam robili tě. Jo, Skyblock. Nevím, jak byl. On jako ten můj server, ale to, co jsem mal já cez LAN. Jo, mám ten. No, můžeme to někdy zkusit. Mám ještě čas. Dobře. Hej, jak slyšel tam o těch žebříkách? Já nevím, já už na to nechcem vzpomínat. No tam jsem velik... Jo, jsem tady. Jsem velik rozpadal. Ne, já jsem to přeskočil. Debilní mříž, nesnáším mříže. Ploty. A žebříky. A parkour. No a parkour, přesně. Tak jo. Paráda, jsem tady. Aha, tady jsem ještě mohl zbíhat na tom říš, jasně, já jsem se rozbíhal, proto jsem to přeskočil. Podej mi set home. No konečně. Ale když mám to zase spadlo. Zase spadnu s fajn pachy. Ale řekej, slyšíš? No, rozšej. No, zase to spadlo. Jsem na Glowstone. Na ten schod, na ten si mačkal shift, nebo si to skákal bez shiftu na ten schod? A jo, shift. Čistá, co je v ní? Tak.
Ne, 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 ne. To fako, to byl nějaký lag teďka. Zase spadnul Skype. Už má. Tak zase. Zase to spadlo, no. Tak teď jsem tam doskočil. Předtím byl celkově nějaký lag. Nevím, že bychom tu neurobili len tak po hodinu na video a asi bychom to chali tak. Na... Nevím co, tak teď jsem to možná chvilku zkusil. Zkusím ti hodit tam na ten schod, ten fire resistance. Počkej, tak mám to bude stejně na prd. To ten jsem mě dohodil, tak teraz. A já odkáču. Tam. Nie. Musím si ho nechat. Máš na tom schodě. Počkej. Mám ho. Mám se ho tady vypít, no kolik to je? Na 3 minuty, tak jo. Aspoň mě uhoříš vždy. Tak ono to je jedno. Pojď. Pojď na čestu. Hezky. Set home. Nevím, či jsem vybral, či se to nepozří. Nic tam není. Tak jsem vybral. Co tam bylo? Ne, já se spadnu z toho. Home. Je 3 jablka. Zlaté. Jo. Tam jsem nějaký zlatý jablka a já jsem je ztratil. Já jsem umřel v hlavě. Těch plotů. Na posledním skoku jsem tam zvoral. Ty, co to je, mi nejde skákat? Hej, mami, to je skočit. To jsem ti až dohobal. Jo, jsem tam. Neposled to. Tady se nastavím sem home. Sem. Home. Moje prání bylo vypočuté. A to jsem umřel na pád, neumřel jsem rámu. A už nemám ten fire resistance. S tím, jak jsem umřel. Tak to je asi jedno. Mně se toto podívalo na prvýkrát. To. Tak je asi na 100krát. A to budu ještě možná dát. Jak dělají porty? Home. Je to dvě bloky a jeden hore. To by malo jíst. No mělo. Ale jak vidíš, tak to asi nejde. O můj bože, nervy moje. Ale zkusit to někdy zpívat, fakt to pomáhá. Věř mi vlastní zkušenosti. Ne, já to prostě neskočím. Ještě 3krát to zkusím, pak se ještě tak portuju. Tak teďka byl nějaký lag. Jednou. Okej. Okay. Kde jsou čas lagy, já jsem takový přišpedlenej. Po druhý. Tak naposledy a pak se fakt portuju. Home. Tak portuj, jo. Konec. Díky. To čekal, co? Checkpoint, potřebuješ tak vyspat. Vyspat, ale mě nejde usnout, tak hořím. Bed spawn set. Jak ti to píše? Bed spawn set. Česta nic. A co tam bylo? Ticho, prosím. Tak pšt, jsme v knihovně. Mám čistu. A mám papíry a knížky. Morekaj čas, žádné ticho to nebude. A mám brnění. Hledej páčku, tak jo. Počkej, tak já jdu tady tím směrem. A dobré, ticho. Oddělení erotika, bacha, je tyž v erotice. Ne, nám to je fakt napsaný. Ojojoj, ojojoj, Zekir, mám dotaz.
Jak máš rád pavučiny? Nemám rád. Protože tam jich je jak cip. Po tom zádu. Tak počkej, tak já jdu ke dveřím, pojď to sem dát. Páčku. Oddělení. Tady. Pojď sem, Kde ty je to sem strč. odděleně? Tamhle vzadu bylo. No tak já jdem. Tak čus. Jakýr. Páčku. A to je. Jakýr. Co tam bylo v té druhé? Ještě Kde páčku. jsi? Aha, diamant mám. Oj, to je nějaký parkour, to mám asi To je proskákat, co? nedomyslené, lebo to čestka je nízko. Dá sa otvoriť. Tak pojď. Pojď sem položit tu páčku. Fajn. Taky než mě potom zmátím ty dveře. Házej, čo mám. Házej, házej, No. čo mám. No Házej, házej. já mám zase brnění, tak než ty. Ježišmarja, jak to mám dal tady, jo. Já počkej, kávak. Pojď to tam. Já nemám, ty Aha. umíš. Koukej na... Au. Co děláš? Nič. Máme skákat asi nahoru, co? Já mám nějaké skutečné logy. Já mám teďka 15 FPS. Čili se lidi za to omlouvám, ale bohužel. To nejde. Že musíš skočit sem ty. Musíš skočit sem ke zdi. Teď to půjde, sleduj. Ano, jsem tam, prosím tě. No dobré, všade jsem jen zkoušel, jen jsem Počkej, ale tady asi se skákat nemám, mám skákat tady odsaď. To je experiment. Ticho. Experiment. Spekta patronu. Tak jo. Ne. Já už tam budu. Tak buď. Tak jo, jdeš sem zpátky, omlouvám se, spadnou mě Minecraft, ale za to bude dobrý. Chtěla to proskákat zase, a ty se nesměj. Jsi tam v té díře už aspoň? No. Aha, pavučiny. No, teď vlastně musím bez kabeč. A teď mě to jde krásně, předtím jsem měl 15 FPS, teďka mám 30. Čítel. Já ti Ty dám máš. cheater. Ty máš game booster, určitě. Já ti dám game booster. Já nevím ani co to je, prosím tě. Ani to nefunguje. To je na tom nejlepší. Ne, já se spadnu. Budeš se smát? Ne. Omlouvám se to. Co tam píšeš? Vyzkoušíme Kyogoro. Já se zase zabijem. Kaj jsem? Jo, to jsem. Vidíte? Mám logík. Ještě aj to vím lepší jako on. Já to vzal. Počkej, jak netka. Kde jsi? Tam. Tady skáču podle toho sloupu. Ne, jsem se nerozběhl. Jsem se nerozběhl. Paráda, už skáču po knihovnách. Že mohli někdy ten Biombox vyzkoušet hrát rychlejší. Ale to nemůže, mi to tenkrát nešlo. Ne, já jsem tam už byl. A nevidím. Tak si dáme sem home. Ha. Who is the boss? No, já jsem to přeskočil. Takže já se skočil ještě dál tak moc. Ale tam se nemá skakat. Dá, nepovídej. Já mám zesmluvaný chat home set. Taky oranž... Ne. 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 Ne, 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 ne. Tak si potom pojďte tam na ty pavučiny. Ne, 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 ne. A jo, to si, to se na to je zvedavej, chlapče. No, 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 no. To co fakt? To co bylo? Zopelago. Hej, když mě sundal z toho. A kove tam ani nedostanem. A fakt? Se potom podívej na video. Já jsem vytvoval jako si supportom, tak... Hej, tam nejde skočit. Kolik už máme?
Nepovídej, jak jsem to předtím skočil, kde jsem to skočil. Kolko máme? Jo, ha. Jsem tam. Já jsem tu. Set home. Set home. Tak, no, to jsem taky jednou napsal. Set home. Nie, skla, nie. To spadnem. Ha, nespadol som. Ja, to skill. A to to, že čo mám robiť? What? Aha. Nie, hlava, nie. Co se tam děje? To, what? To čo bolo? Tu jsou tě dispensery s těmi fire, ako se to volá? Jdeš? Ako se to volá? Stole fire charge. Aha, tak já můžu. Bacha. Čo bacha? Nie, já jsem dal. Ne, ne, běž. Jdi se venku. Mě hitni ma. Já tě nehitnu. Ty... Ty jsi svině. A já skáču. Pokud si můžeme hitnout, ty svině. Co? Hajzel to je. Nie. Teraz to mě skočím, vidíš? Teraz to mě dobře skočím. Pojď. O, paráda. To je v pohodě, já jsem čekal, že to bude horší. Pojď. A kde se to má jíst? No tam. Myslím, že ne, pavučina. A chce zase bude trvat? No. Pojď. Tak už iba dole. Jo, paráda, jsem tam. Jsem jak hitlo, jo. Ach jaj. Počkám, musím na žebřík. Tak je to na ty západče zvědavý. Pojď. Ne, zpátky. No ne, tady to. Ale taky rovní, taky rovní. Já nevidím. Počkej, já fakt nevidím, ale. Otvoroči. Jsem na tom. Musíš na žebřík a ze žebříku tam skočit. Na žebřík, ze zadu a ze žebříku. Ze zadu. Já chtěl nebo tě schodím. Zajíbeš budeš padat hodně dlouho. To nejde. To není možné, impossible. Víš, nebo tě schodím, zajíbeš padat půl hodiny. Ticho buď. Zkus to. Lebo na těbo je pavučina, ty cigan. Vidíš to pavučinu, vidíš to. No. Co tě pýtám, či to vidíš. Nie. Ne. Home. Škoda. To. Tak počkej. Ale ty už se sportnul. Ty. Ale to nemůžu. Jak se můžu učit? No, lebo ty máš... Hej, daj mi tu moju čiapku. Tak chceš jí dát? Tak chytej. Máš jí? Takovou zničenou nechcem. Ale dej pokoj. Ježišmarja. Tu ji máš v pavučině. Aha, mám ji vzal. Tu ji máš. Uj. Pojď. Pojď, jo. Ne. Jsem tam.
Díky. Ne. To nejde. Ale jde. Nejde. Věř mi, jde to. Sakra, co to je? Pojď, pojď. Tu jsem kousek, kousek, pojď. Pojď, to zvládneš. No už to mám. No já už jsem tady. Pojď, to zvládneš. Ne. Ne, ne, já se spadnu. Myslím, že mám home. Paráda. Hej, jak jsem dostal? Hej, ten lítá. Jak jsem se to dostal? Nevím, Bůh mi dal dáru, je to. Co to je napisané? Exit. Exit, ano. Exit. Ne, počkej. Ne. Já se to poctivě dám. What? Paráda. Nějaká chyba, lebo ako mám otvoriť tie dvere, keď to nie je nič. Počkaj, ja tam hnedka budu. Hned ti poradím. Tak, som tady. Asi tu niekto zabudol dať pačku. Bacha. Už mám. Bacha, nemôžem to otvoriť. To ty otevři. Si... Co? Co? Tak to otevři. Choď hned. Hej. Zavádzaš. Co ja ti dám? Ešte som aj ja spadol. Ježišmarja. Ale aspoň jsem si v klidu proskákal pavučiny, ne jak nikdo. Není noc, dej noc. Teď spawn set, co tam bylo? Ne, ty to máš těž, ne. Ojojoj, ojojoj. Ochu, tak tady se trošku ponervujem. Běž tam. Není noc, dej noc. Budem to potřebovat, věř mi. Díky. Víš mi, budem to potřebovat. Potestuj to. Taky kde jsi? A mě to nespawnovalo při té postěle, při které... Počkej. To... Mm, já se tě portnu. Jo, dobrý. Jseš tu? Yes. Tak si ten... Tak si ten stav set home ještě. Já jsem mal věci. A ty nebudeš mať těž. Já nic nemám. Spadni. Prečo si nespadol? Prečo si nespadol? Kouzla to víš. Cheater. Já dělám cheater. Počkej, jak se tam dostane možno. No s takými logami asi těžko. No právě. A já už to budu mít půl za chvilku v půlce. Akorát jsem musel trošku zmenšit kaktus, on vyrost. Tak pojď, skákej. Hej. To zkusíš, to zkusíš. Zkusil jsem. Tak, já nemám věci, ty nebudeš mít věci. Toto vyhodíme, to už nebudeme potřebovat. Home? To nejde. Ale jde. Nejde. Jde, sorry. Víš, mi jde to proskáka, skočil jsem to v pohodě. Ale teď. 30 FPS, pohoda. Je to v pohodě.
Počkej. Hej, zmetku, podvádíš? Vanička. Aha, tak za koho věci tu jsou? Počkej. Potřebuje mě. Paráda, jsem tu. Kožany. Zase to mají on. Co? Au. Ne. Víš, že tady jsme od tego do Nugety? Od Nugety? No, už nic nevím. To je skore. No? To je skore. Ano, skore. Ano. Hej, to se nedá. Jsi frajer, když mám logi. Prý logi. Já mám taky logi třeba občas. Ne. Vát. Dhajnej bín. Počkej jak. Spadni. Hačívám se. Spadni. Podkopně ten bok. Nemusíš. Ze zadu. Na. Jako tuto stromy pohorely. Aha. Pozri se tam, pozri. A nějak se pojď, co nás čeká láma nahoře. Je. Ze zadu. Hej, to jsi cheater. To jsem nedost taky, když nemám maginu, tak to nerobím. Nevidím. Prosím tě, to je lehké. Jo, tak tady byla a pojď. Frajere. Že to... Aha, dobrá, jsem ticho. Oh, Minecraft, diamanty. Co to je? Nekrať to. Čo, cigáni? Počkej, tak. Hop. Aha, tu se budeme vazit. Máme to. Já už taky na chvilku budu, tak vydrž. Game mode, nula. To brzo. No, sadni si do toho. Tak čekaj, já už vezu. Menu ruku. Já moment tam budu. Nechápem. Jo? Frajere. Někde na potřetí jsem to dal. No, slyšíš, Zekir? No, se to spadlo. Počkat, zkusím obnovit. Slyšíš? Já už to jede. Tak čus. No, už jsem byl u dveří. Když by se to neláklo. Ach, já jsem zase něco řekl. Ale mám to nejdůležitější. Páčku. Já mám. A vím, a je to rozdíl. Tak. Tak kudy? Kolik máme? Cigán. Co pak? Tak já jsem si vzal tady tu stranu. Díky. Ne. Kolik máme? Paret. A
Mater. Kolik máme nahrané? Teďka 31 minut. Plus minus. Neukončíme to? Tak ještě chvilku můžeme. Tak já s takými tlagami asi těžko začal robím. Tak, tak počkej, tak já jdu k tobě. No, ještě ta? Ze zadu. Ty už mám, teď já jsem něco řekl. Teď to tady budeš opakovat dlouho, co? Tam je dva. Co tam ukončíme? Já už. Tak počkej, jak jsem tady. Kromě jak my se s vámi pro dnešek loučíme, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak nás rozhodně nezapomeňte o like a případně okomentovat a pokud chcete být informováni o novinkách, tak nezapomeňte navštívit mé Facebook stránky na adrese www.facebook.com/gorovavidea a to je pro dnešek všechno a nech to. No tak se s vámi pro dnešek loučíme a zase někdy ahoj. Prus.